Krásný den, vážení diváci. Dneska tady máme jeden velmi zajímavý a doufám i velmi poučný příběh až z Brna. Já vítám ve studiu Katku. Ahoj. Ahoj. Hezký den, diváci. A dneska se budeme bavit o životě, o vesmíru, o životní cestě, o tom, jak věci zvládat jaká může být třeba zajímavá životní filozofie. A já myslím, že je ovšem možné nakonec. Určitě uvidíme, kam nás to zavede. <laughs> My máme tady dneska ve studiu i, um, můžu říct asi kamarády, možná i trošku takové Rozhodně, jako porťáky. doprovodné, Do protože kameny jsou v tvém životě součástí. Zehrali velikou roli v mém životě. A myslím, že se k ním určitě postupně dostaneme. Tak Kdybych se tě zeptal, kdo je vlastně Katka a jak, jak ten tvůj příběh se vlastně jako začal odehrávat, Ka, kam tě to až vrátí? Vrátí mě to k narození. Vůbec dneska už se na to dívám trošku jinak, na ten život. Dnes už se mi podařilo si uzavřít si karmu a opravdu se převybrovat na to světlo. A nejsou to jenom plná slova, ale opravdu to žijí, žijí to každý den, žijí to přítomným okamžikem, teď. A když se podívám zpětně, tak od malička jsem cítila takový silný hlas v mém srdci, který se objevil vždycky jenom někdy, při nějaké příležitosti. Já jsem třeba vyrůstala bez státy, s maminkou a babička pomáhala vychovávat. A když jsme třeba byli spolu jednou na hřbitově, byla jsem někde ve školkovém věku. Tak jsem se dívala na Krista a říkala jsem: Nějaké svoje trápení, nebo měla jsem potřebu se mu nějakým způsobem svěřit. A říkala jsem: Dej mi nějaký důkaz, že mě slyšíš, ale ty mě vlastně neslyšíš. A během chvilky, bylo to v zimě, mi začal hořet celý kabát od svíčky, jako nic se mi nestalo a tak. A jsem říkala: Aha, tak to bylo asi to znamení. A to byly prostě takové, nebo jsem se třeba hlásila na gymnázium. A najednou jsem prostě věděla, jaké otázky tam budou. Já jsem třeba přesně jsem viděla ty příklady do matematiky, které tam budou, a díky tomu jsem skončila třeba jako čtvrtá. A byly to prostě takové okamžiky, kdy jsem si říkala, kde se to tak jako vzalo. A vždycky jsem viděla z toho srdce, že nějakým způsobem se prostě něco otevřelo a pak se to zase uzavřelo. Takže toto byly moje takové prvotní. Potom jsem si třeba něco přála, a ono se mi to vyplnilo. A řekla jsem si, jak je to možné, když prostě takhle. Bylo to nějaké vědomí, které se prostě probouzelo, bych řekla, ve mně. Ale samozřejmě já jsem se narodila do takové jako nějaké nevědomé rodiny, kde prostě to měli těžké rodiče nějakým způsobem. A dnes už se dívám na to, že prostě jsem si ten život takto vybrala, abych si zpracovala, zpracovala věci a posunula se dál a mohla opravdu žít v té lásce, tak jak žiju dneska. Když bych se posunula dál, co bylo vůbec takovým Uh, dalším, dalším, důležitým momentem. Uh, jednou jsem byla na masáži uh, s mojí tetou ještě a paní mě velice silně jako masírovala. A já jsem říkala, že jako ne, že se mi to nelíbí a vlastně ona pořád tlačila, tlačila mi takhle na krk, až jsem přestala dýchat a upadla jsem do klinické smrti, dá se to tak nazvat kde jsem se objevila v nějakém, nazvu to, životě, kde jsem říkala, ježiš, tady je to hrozně krásný, nejenom taková blaženost, prostě říkám, tady bych zůstala. Na mi bylo řečeno, že rozhodně ne, že není můj čas na to, abych, že se budu muset vrátit zpátky, ale viděla jsem tam duše, které třeba bloudily kolem majetku svého, kolem domu. A já jsem jim jako chtěla říct, že to, už prostě je dávno pryč, to opust, posunit se dál v tom životě. A ten průvodce mi řekl, no ale ta duše tě vůbec neviděl, na takhle bude tady bloudit hrozně dlouho, než, než, to pochopí. Byla prostě zalitá takovou vodou, jakoby, takovým jakoby obalem a v tom byla úplně zlost a tady všechny tyto emoce, úplně to tam viděla. Nebo tam byly další duše, které se chystaly třeba na inkarnaci, a tam jsem viděla, no tady půjdu do toho života, protože tady si prožijí toto, tady si prožijí toto. Takže toto mi tam bylo ukázáno, pak už bylo teda řečeno, ještě nějaké další příběhy tam byly, pak už bylo teda řečeno, že se musím vrátit zpět, takže jsem měla takovým tunelem. Vnímala jsem různé hustoty energií, jak jsem se vracela zpět a zůstala jsem vyset jakoby na stropě nad svým tělem. Znači jsem se dívala na sebe, jak se tam pokouší oživovat, jo, bylo to, a četla jsem, byly tam dvě osoby v té místnosti a četla jsem jejich myšlenky. To mě taky docela překvapilo. Četla jsem to, jak mají strach, co se prostě teďkom stane, že, že budou mít nějaký průších a takhle. Takže tyto všechny věci. Potom mi bylo zase řečeno, že se už musím vrátit do svého těla, aby nebylo nějakým způsobem poškozeno. Takže jsem tak učinila, pak jsem vyprávěla s nadšením, co jsem tam všechno viděla. A... <laughs> Pani nás řekla, aby propitěla pryč. Ani peníze nechtěla, aby z toho neměla uh, nějaké oplatačky. No. Uh, takže, tak, takže tak nějak začínalo to moje uh, vědomé probouzení. Tenhle příběh je zajímavý, protože uh -huh. já e se jim s dovolením krátce u něj zastavím, jak e mluvíš vlastně o té situaci opouštění vůbec těla, uh -huh. e protože se mi tam honí i nějaké moje vlastní zkušenosti a, a vůbec jako na lidí, kteří právě odcházejí a nebo naopak se trvávají e v těch daných prostorech, protože když jsme se spolu o tom bavili uh -huh. krátce, tak si vlastně zmiňovala, jak moc je možná důležité se naučit jako neulpívat aby právě ta situace, když potom člověk odchází, tak aby opravdu mohl hezky plynulé prostě odejít a nemusel, anebo nechtěl dokonce setrvávat v nějaké mezifázi. S dnešním pohledem bych tomu ještě řekla jednu věc, že pokud lidé si myslí, že když odejdou odsud, že tou smrti, že to končí někde, ve smyslu, že potom přijde nějaký ráj, tak ono to takhle není. Opravdu my si potřebujeme zpracovat ty věci a ideálně za života tady a teď, ideálně si přenést část toho vědomí do dalšího, života, protože tam, já to budu nazývat záhrobní život, tam si budeme odžívat, budeme prostě zkrátka v tom pokračovat do té doby, dokud se u nás něco nezmění. Dokud prostě si to nespracujeme. To není tak, že nám bude jen tak jako něco odpuštěno. Ano, z boží milosti, je nám odpuštěno, ale až se zprůhledníme, ale k tomu se asi dostaneme ještě, až vlastně na sobě začneme pracovat a budeme se opravdu otvírat přes to srdce. To všechno jde přes to srdce a, a, a není to jen tak. Hmm. Já jsem možná chtěl jenom. Dopadnout... Zadarmo, musíme to odpracovat. <laughs> jo, jo. Já si jenom vzpomínám, že třeba svého času pro mě bylo takovým jako vlastně překvapením. Byla to taková nová věc, že. Mm -hmm. eh, u lidí, kteří vlastně takhle jako opouštěli, nebo zůstali vlastně, já tomu říkám, taková jako mezifáze mm -hmm. po opuštění těla, tak vlastně sice neměli fyzické tělo a, ten, a ta jejich přítomnost se opravdu jako posunula jinam, mm -hmm. ale vlastně vnímali velmi podobné emoce jako my, dokonce vnímali jako hlad, vnímali potřeby. já jsem to tam viděla úplně zcela jasně. Viděla jsem tam, proto jsem viděla ten obal a v tom obalu byly vlastně ukryté, jak říkáš, ty emoce. Hmm. Byla tam zlost opravdu, že nějaké křivdy tam byly, prostě spoustu emocí, které prostě neodešly tou smrtí a to pro mě jsem si říkala, a tak jako měla bych na sobě začít pracovat, protože my pokud to neodevzdáme v tomto životě, tak jestli si myslíme, že prostě potom to takhle jako odejde tou smrtí, no neodejde hmm. a to si myslím, že jako je docela zásadní to je jenom aby jsme nepracovali strachem to by bylo no to určitě ne, dobře to ne, to ne to ne to ne protože protože láskou skvěle hmm. dobře tak to, to je jenom tak jako to je velmi jako zajímavý a zásadní moment jak jsem pochopil tvého vývoje můžeme to tak jako říct vývoje je nebo to nějaké to... cesty dál no a teď jsem fakt jako zvědavý co se odehrávalo dál <laughs> <laughs> dál u mě vždycky to bylo jako na chvilku pak se to zavřelo já jsem žila klasický život. Byla jsem, hodně jsem cestovala, dařilo se mi v práci. A do té doby, než vlastně zase přišel ten hlas a řekl, tak teď budeš mít rodinu. Všechno se mi během chvilky zase přeskupilo v životě. Potkala jsem vlastně svého bývalého muže a opravdu jsme tu rodinu měli. Narodili se nám tři krásné děti. A během toho, začal vlastně další, další transformace. Znamená otvírání se k tomu bohu k lásce. Začalo to vlastně už, když jsem otěhotněla se synem, kdy jsem začala nějakým způsobem telepaticky s ním komunikovat. Viděla jsem prostě, co bude mít rád, že třeba bude milovat vodu a tak dále, což se potom naplnilo. Když bylo synovi 6 měsíců, tak jsem otěhotněla uh, z dvojčaty. A to bylo tak, že jsem jedno ráno vstala a řekla jsem, já jsem těhotná a čekám dvojčata. Úplně jsem to prostě věděla. My byly, bývalý můj bývalý muž říkal, to byla že dvojčata. A byli tam. <laughs> a narození holčiček, tedy za 15 měsíců tři děti, což si dokáže představit někdo, kdo děti nemá, že to asi muselo být velice náročné. A já myslím, že ti, co děti mají, tak se právě tak jako potutelně chychtají A říkají: Tak, to je jízda. To je jízda. No, Když jsem byla v porodnici, tak se stala jedna taková zajímavá věc. Objevil se roj včel. Nevím, v kolikátem patře jsme byli, to už si přesně nepamatuju, ale prostě objevil se roj včel, který se jako na mě koukal, pak prostě odletěl. A to už byla přezvěst taková, že ta moje transformace nabere asi větší rychlost. <laughs> což, se, což se vlastně taky stalo. E, do půl roku, do půl roku, že holčičkám bylo vlastně 6 měsíců, tak mi odešla jedna velice blízká duše z mého života. E, v den pohřbu jsem dostala 40 teploty, zůstala jsem ležet a nemohla jsem stát už ani z postele, jak jsem byla jakoby vyčerpaná a Viděla jsem, že prostě je všechno špatně, že ten můj život se začal ubírat směrem, zkrátka jsem ztrácela samou sebe. Hmm. A ozval se zase tenhle ze srdce a řekl: Pokud za svým životem něco neudělám, tak za pár let už tady taky nemusím být. Bylo to dost takové jasné. A, takže jsem se rozhodla tehdy, nevěděla jsem jak, že se svým životem začnu něco dělat. Začnu na sobě pracovat, starat se prostě o svoje tělo i duši. A začala jsem postupně za těch pár let, začala jsem se věnovat, věnovala jsem se meditacím, začala jsem běhat opravdu, pracovat na sobě a postupně nějak jsem nabrala sílu. A přišel čas, kdy jsem si musela přiznat, že naše manželství se teda rozpadlo, že každý jsme už úplně. Na jiné vibrací a bohužel je to neslučitelné hmm. s naší společnou cestou. Ač svého bevelho muže teď velice respektuji za spoustu věcí a tak dále. Mám ho ráda, ale prostě partnerství to nešlo dál. Takže jsme se rozvedli. No a přišlo moje veliké období z krystaly, z kameny, kterým jsem velice vděčná a budu do konce života. Já jsem se vlastně odstěhovala s dětmi a začala jsem, začala jsem si rozvíjet svoji firmu, otevřela jsem si obchod a uh, řekla jsem si: OK, když už prostě jsem udělala tento krok, rozhodla jsem se, tak se ta se otevřu naplno, budu opravdu na sobě pracovat, abych byla v životě šťastná a nejen já, i prostě dětí. Věnovala jsem se samozřejmě dětem, rozvoju firmy a sobě Já pracovala jsem, meditovala jsem každý den. A věnovala jsem se svému vývoji a začala jsem pracovat s krystaly. Ty krystaly se mnou začaly komunikovat a dali mi veliký dár, dali mi předání. Při jedné meditaci s krystaly se mi podařilo vystřelit velice silně paprsky ze svého srdce někam do vesmíru, kde jsem ucítila svůj domov, obrovskou lásku. Lásku, kterou jsem do té doby která se slovy ani nedá popsat. Lásku a laskavost v té nejčistší formě. Uh, bylo to v roce 2020, kdy vlastně tehdy začal COVID, uh, že já jsem chodila hodně na procházky do lesa. Cestovat se nikde nedalo, kdo ví, tak astrálem maximálně, jinak, jinak moc ne. A uh, v lese jsem uviděla krystalovou bytost, obrovskou, 2,5 metru vysokou, která zářila takovým růžovo-fialovým světlem. Ale nevěděla jsem, co tehdy ještě přijde. Asi za dva dny na to, v noci, se objevilo veliké světlo a objevily se uh, bytosti, můžeme říct, jinou, jiné civilizace z jiné dimenze, kteří, uh, které mi sdělili, že už pro mě nastal čas, že jsem si odpracovala, že si mohou zavřít svoji karmu, že mi pomohou a že budu. Předávat i světlo skrze krystaly a že pomůžu i ostatním lidem. Vzdělili e, mi ještě spoustu dalších věcí ohledně mého života. Vůbec nejenom ohledně tohohle života, ale celé linky mého života od zrození opravdu té duše, což je, což je, co jsou stovky životů. Znači, e, já jsem to odmítla. <laughs> Dostala jsem trošku strach. Odmítla jsem to a řekla jsem, že to ne, že necítím se na to. Takže prostě to zmizelo všechno. Já jsem pracovala dál, ale od té doby, od té doby se mi začaly dít věci, že například, nevím, vařila jsem v kuchyni, teď jsem se prostě viděla stát mimo tělo a dívala jsem se na sebe. Nebo začala jsem vnímat obrovský pravdu v lidech. Když se mnou lidé hovořili, a tak jsem prostě věděla, že to pravda je jinde což pro mě bylo trošku nepříjemné se s tím srovnat. Například u mužů jsem viděla třeba i milenky, jejich tváře, jak vypadají a tak dále, což prostě bylo to pro mě nepříjemné, než jsem se s tím srovnala, že prostě to takhle lidé mají. Nebo například u jedné paní, najednou jsem mi viděla jako dobrý chapánev, že tam má nějaký problém, třeba někde v obchodě. A pro mě to bylo <laughs> Pro mě samozřejmě musela jsem se s tím srovnat a ukotvit v sobě postupně to světlo. A uplynuli dva roky od té doby. A letos v červnu, na dovolené, když jsem byla s dětmi, tak znovu se objevila ta láska, to je takové jako tetelení. To už jsem poznala, láska a laskavost. Znovu se objevila ta bytost světelná a e, přišla mi říct, že už je prostě čas na některé věci, že už já jsem to tak cítila, že dozrály věci. A znovu jsem se obrovsky posunula v životě a mi, začalo skrze mě proudit světlo. Já říkám, že se mi narodil v srdci Ježíš Kristus a ta jeho láska. Začala jsem cítit prostě lásku k lidem, který Předtím třeba jsem to měla tak nastavené, že třeba někdo mi trošku byl sympatický, někdo trošku nesympatický. A toto prostě najednou zmizelo. A objevila se láska ke všem bytostem. Ono se to těžko dává do slov, ale je to prostě nádherné. A i ty lidé to ze mě cítí. A vím, že v mé přítomnosti často, často se jim i léčí ty problémy, že najednou třeba přijdou se mi na to řešení. A vím, že to je ten Kristus v tom srdci. A je to prostě nádherné. <laughs> Pro mě. Pro mě, pro mě to je krásné a i skrze krystaly mohu předávat tyto věci dál. Takže. Já potichoučku poslouchám. Jo, to, eh, měl bych určitě spoustu otázek, ale eh, užívám si to a jsem potichu, abych eh, navnímal eh, všechny ty, ty zákoutí toho, jak popisuješ ten příběh. Úplně mi eh, napadlo, že spousta lidí vlastně v životě. Potřebuje ty přesné informace, kdo to přesně byl, kdo to mm -hmm. přesně přišel, odkud přesně ty bytosti jsou, co přesně, jestli jsem to správně pochopil, všechno. Vlastně snaží se to jako dohledat do posledního detailu. Mm -hmm. A bez toho mají pocit mnohdy, že jako je, je, je to necelé. Jak se na to díváš? Já se na to dívám tak, že pro mě to vůbec není podstatné. Pro mě, uh, pro mě, pro mě, jsou to, pro mě to není podstatné. Pro mě je podstatné to, co mi předali. Hmm. Uh, ta láska a ta laskavost, to bych přála zažít každému, protože to je proud světla, který vám projde. A to a i to zjištění, že, že jsou prostě tak vyspělé bytosti, tak v, takovou pokoru ve vás utvoří, že máme před sebou jako lidi obrovskou cestu a zároveň bychom se měli přestat bát, se otevřít té lásce, protože my pořád často ulpíváme na té hmotě. Pořád si říkáme, ta hmota je důležitá, ale peníze jsou například stvořeny s člověkem, jo? ty tak úplně nejsou Bohem. A to, jakým způsobem ty peníze používáme, to už je potom na nás. Té čistotě. Proto se třeba dějí teď věci, které se dějí, protože se nastavuje prostě nový řád. Teďkom. A je to důležité pro lidi, aby si uvědomili, že ta láska je to nejdůležitější, protože v té lásce je obsaženo všechno. My, když se otevřeme té lásce, tak my jakoby rozkveteme. A rozkvetou, rozkvetou ty naše dary. Každý, každý jsme sem přišli s nějakým darem a ten bychom, měli bychom si zkrátka sednout do té své židle, když to takhle řeknu, a nechat sobě rozkvést ty dary. A pak se budeme mít. Mně přijde, že lidé často se nutí do něčeho, já bych měl tam, já bych měl tady toto, ale třeba vůbec nejsou schopni přijmout ten svůj dar, který prostě tady dostali a rozvinout ho. A to úplně kolikrát stačí. Jo, my když máme dar, já nevím, předat skrze krystaly něco, no tak nepůjdu opravovat auta přece. Jo, no je to takto. A myslím si, že ale je to kvůli tomu, že nás vlastně ta společnost do něčeho nutí. My víme, že musíme chodit do té práce, abychom měli jistou tu výplatu. A tak dále. ale co, když my otevřeme ten dár A teď prostě se nám otevře nějaké to bohatství? Rozumíš mi? Mm -hmm. Víš, to bych byl rád, mm -hmm. když mluvíš o tom otevřít se lásce. Mm -hmm. ehm, Spousta lidí si pod tím něco představí. Jak to funguje teda tobě? Jak, jak, jak to děláš ty? Cvičíš to? Ne. Uh. Jsou, jsou to takové trošičku jako možná jako naivní otázky, mm. ale lidé někdy potřebují návod, aby si mohli zkusit něco, co funguje někomu jinému a pak si v tom najdou svůj. Já jsem meditovala intenzivně bych řekla tři roky. A to tak jako, že každý den. A šla jsem prostě přes různé čakry, přes energetická centra, tam se mi teda jednou spustila je hadí síla, ale pro mě tady toto nebylo důležité, až tak do té doby, dokud se mi neotevřelo opravdu srdce. A to srdce se otvírá z té druhé strany od Boha. A to se otevře tak, že my se zprůhledníme. To znamená, my musíme předstoupit před toho Boha, skrze Krista, v té čistotě. To znamená, že my potřebujeme odevzdat všechno být ochotní odevzdat všechno, ty naše strachy. Já vím, že to prostě není, není lehké a prostě i přijmout tu svoji smrt, opravdu. Prostě zahodit jakoby tu svoji osobnost a být v té čistotě. A jakmile my se zprůhledníme, ta průhlednost je hodně důležitá, tak vlastně fungují i ty vyspělé bytosti. Oni prostě byli průhlední, jakoby by uh, nezištní, uh, v těch svých úmyslech. Prostě ta průhlednost je velice důležitá. To prosvětlit to naše tělo, zvědomovat si svoje tělo. Hodně lidí třeba nemusí být ani ve svém těle. My si myslíme, někde ta duše je a to tělo plápolá, kde si za náma. A to jsem taky zjistila v určité fázi, kdy se mi vlastně to srdce otvíralo, že jsem nebyla až tak ve svém těle, tak jak jsem si myslela. Až jsem se propojila se svým tělem naplno, tak jsem to poznala tak, že mi prostě vytryskly slzy a opravdu šly ven takové poslední, poslední, zbytky, předtím, než jsem se mohla otevřít. Pro mě to bylo třeba přijítí otce, protože jsem vydostala bez táty, takže jsem si myslela, že už to nějakým způsobem mám zpracovaný, ale zatím otcem už byl ten Bůh, takže to už byl jenom jakoby kousek, ale říkám, já jsem tři roky meditovala, takže pro mě to byla taková ta poslední fáze, to propojení se se svým tělem a byla jsem dost překvapená, že jsem nebyla dobře propojená ve svém těle. A to, to mě teda hodně. Že jsem jakoby vyskakovala. A to tělo prostě. My totiž prožíváme všechno skrze naše tělo. A pokud to tělo není propojené, tak jak chceme někam dojít, když to tělo tam třeba nechce jít? Když tam máme takové bloky a, a najednou prostě to tělo se sekne. Jak, jak tam chceme projít? My potřebujeme dostat světlo do těla a opravdu. Uh, zkamarádit se s tím tělem, zvědomovat si to tělo, každou část toho těla si zvědomovat. A ono to potom všechno se sepne dohromady a opravdu ta láska začne proudit přes ty čakry a, a tak dále. No. Hlavně to srdce. To srdce je opravdu branou. Je to královská čakra. V určitém pohledu, myslím tím, je v centru všech těch ostatních. Určitě je prostřed Začali jsme teda u příběhu o dětství spoustu intuitivních věmů. Přesunuli jsme se až k té zajímavé masáži, která, která skončila tak, jak jí popisuješ. Přešli jsme až do partnerského života, spoustu krásných věcí kolem dětí, až do nějakého rozvodu a, a, a rozejítí se v určitém pohledu. Spoustu kontaktu s bytostma, a vlastně teď ta otázka je, no a co Katka hej, žije dál? Co, co, co žije teď? Já plynu v té lásce pro mě. Pro mě každý ten okamžik už je radost. A opravdu ta láska, ono, vážně se to těžko dává do těch slov, ale člověk potřebuje na sobě začít pracovat. Není to tak, já jsem tu práci, intenzivně jsem na sobě pracovala opravdu několik let, jakoby několik životů. Když si třeba vzpomenu, že jsem si pamatovala nějaké utržky z minulých životů. Já jsem nevěděla, že jsou to minulé životy. A byly některé samozřejmě zásadní, které se mi tam objevovaly, které do jisté míry obvinovaly v určité fázi můj život. A to jsem se potom dozvěděla, když jsem procházela regresí, tak vlastně říkám, že tyto životy já znám, když to přece i třeba nějaké rozhovory a prostě rozhodnutí jo, z těch životů, které vlastně ovlivnili, ono to tak je, že my těch minulých životů máme spoustu, ale jenom pár životů je velice důležitých, které díky ním se třeba zacyklíme na velice dlouho a vlastně se nám to opakuje. A potom my, když se chceme třeba teď posunout něčem dál a například budu mít blok na soláru, tak my jakoby sabotujeme záměrně některé věci, abychom se neposunuli, protože ten blok je tak silný, že vlastně, jak říkám, v tom těle i je to ukotvené. A nemůžeme se díky tomu potom posunout dál. Takže zásadní je, pro mě to fungovalo skrze krystaly. Pro někoho třeba to může být nějaká jiná cesta. Každý se potřebuje nacítit hlavně a jít do sebe, do toho srdce. A když mluví o těch krystalech, tak jenom vstoupím do toho, když řekneš, u mě to fungovalo skrze krystaly, takže. Mhm. Uh, pořídila si z krystaly, začala si s nima pracovat, mm -hmm. pomáhala si třeba při čištění čaké, nebo, nebo co, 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 se přesně uh, dělo? Jak, jak jsi to umovala? uh, No já jsem si kdysi koupila jeden malý krystal, který ležel někde na poličce a když jsem se stěhovala, vlastně jsme se rozcházeli, rozstěhovala jsem se, tak říkám, co si ještě vezmu, zbalím, tak říkám, že tady krystal, tak ten si vezmu. A on se mnou začal komunikovat. Já jsem nevěděla, že mám, jako, že dostanu, nebo že co vůbec, Uh, mi bude dáno skrze ty krystaly a vlastně začala jsem každý den. Takhle mě to prostě táhlo úplně k ním a začala jsem každý den, prostě jsem si ten krystal vzala a dala jsem si ho k srdci a vlastně jsem buď jsem trénovala čakry, propojení se zemí, s, s vesmírem, s, se zdrojem a takhle jsem prostě pracovala každý den. A ono se mi to prostě postupně odvíjelo, pak. Uh, ke mně byly přitahovány další a další kameny a takhle vlastně to šlo, až jsem jich doma měla opravdu hodně. E, potom až v, po pár letech, až jako by jsem v tom byla trošku zběhla, tak jsem třeba některé dala kamarádkám, říkám, hele, zkusím vzít, měli třeba nějaké trouble, zkusím vzít tady ten nový a řekni mi potom, co a třeba se jim úplně změnil ten život, jo. Měli nějaké problémy a Spravilo se jim to, takže říkám uhum. je to. Myslím si, že hodně lidem. My totiž s těmi krystaly to naše tělo je i propojené. Jo, je to, je to součást našeho těla. Ale hlavně krystaly jsou ze Země. Takže oni v sobě mají informace uh, velice staré. A pro nás jsou velice uh, pomocníky silnými. Dokáží pomoct. I člověku, který třeba úplně neví, jak meditovat, ono to není jednoduché, protože. Někdo třeba bude trénovat některý centra, ale pokud třeba nemáme dobře to srdce otevřené, tak je dobré v začátku se hodně ukotvovat s tou zemí, tím vůbec začít. Ono častokrát třeba lidé si mohou myslet, že když se budou ukotovat se zemí, že potom nějak nebudou prostě s tím zdrojem, ale ono to je velice důležité, být ukotvený se zemí. Proto třeba spoustu duchovních lidí, já to takhle nazvu, prostě ty peníze jim třeba nejdou, protože nejsou ukotveny s tou zemí. Ale to je naší součástí. My prostě tady žijeme na té zemi a ty peníze tady zatím jsou. Zatím ten systém těch peněz, tak to tady máme. A my potřebujeme mít ty peníze, abychom měli tu svobodu, abychom mohli tvořit, ale v té lásce a v té čistotě. To je zásadní. Ale neulpívat na tom majetku, to je, tak, to je takové další. My se bojíme strašně a nebát se. Hmm. Mně k tomu napadá, že vlastně to ukutování se zemí, a já, já to vnímám jako velmi klíčové. Právě protože čím víc je to spojení se zemí, tím víc přijímáme ten život. Ano. A tím pádem, tím pádem je spousta lidí asi, kteří se snaží odmeditovat se svého života. To peč. říkám, protože to, to, to jsem to takhle takhle vnímala. Samozřejmě, <clicks> já jsem chodila po seminářích a tak dále. Je to super. Ale nesmí to být tak, že přijdete ze semináře týden vám vydrží nějaké energie a pak spadnete dolů, anebo na stejné místo, anebo ještě hůř. A jste závislí na tom, tak to ne. My potřebujeme jako lidé mít tu svobodu a pomoct si sami. A trénovat opravdu sami, zasednout k té meditaci každý den a trénovat. A nejenom se spolehat na někoho, že nás z toho vytáhne, že nás zachrání. O tom to není. My potřebujeme přijmout zodpovědnost za svůj život, to je velice klíčové. A není to lehké, Až si myslíme, že tu zodpovědnost jsme přimuli, ono to tak někdy není. My lehce řekneme, ale on za to může, protože já jsem měl takové předky, protože toto. Ono to je fajn, uctit předky, ale uh, my potřebujeme uvidět jádro své duše. A do té doby já říkám, že odlupujeme jenom slupky cibule. Já jsem to jádro svojí duše uviděla, a v té chvíli uh, se mi podařilo opravdu uzavřít tu karmu. Protože jsem uviděla tu svoji duši uh, z té vyšší perspektivy. Bylo mi to dovoleno nahlédnout. A uh, včetně důležitých minulých životů jsem viděla. Viděla jsem, jaké rozhodnutí vedly k tomu, tam, kde jsem byla. A to se prostě uvolnilo. A, a to myslím, že je důležité. Ta zodpovědnost. Ústa, teďka... láska, odpovědnost. <laughs> já, promiň, já jsem do toho nechtěl vpadat, ale já jsem opravdu teď, jak řekla, to poslední, jak jsem přemýšlel, jestli bychom to neměli zopakovat ještě jednou. Celou tu poslední pasáž, trošku to říkám snad sásko, ale je to hluboké. Mm -hmm. Protože mám pocit, že ta odpovědnost a vlastně odpovědnost za ty svoje kroky, za to, na co myslím, to, co dělám, mm -hmm. tak je vlastně jako klíčová k tomu, aby člověk opravdu mohl je pokráčet. A taky si ty všechny kroky jako mohlo užít. Mm -hmm. Že to hraje vlastně velkou roli. A tak, jak to popisuješ, tak se mi to osobně velmi dotýká. Děkuju. Pro mě totiž to bylo taky takový uh, jeden stupeň, kdy jsem si řekla bože, dobře, já ti dám všechno, vem si prostě všechno, ale uh, prosím, dej mi tu tvoji lásku. Já se chci otevřít té lásce. Já bez toho už prostě nemohu. Uh, to, když jednou poznáte uh, lásku od Boha, tak uh, už nejste závislí na lásce od lidí, ono paradoxně, potom tu lásku od těch lidí máte ještě víc, ale protože máte tu svoji, protože to, ta láska prostě vám je pořád protíká a vlastně vám chodí všechno, ty přirozenosti. A e, já jsem ještě řekla, já přijímám svoji zodpovědnost za všechny svoje činy a skutky. A bylo velice někdy pro mě těžké přestat obviňovat, ať jsem si opravdu myslela, že to mám zpracované tak jsem se říkala, ale toto za to, moh, za to Prostě bylo to tam. A až jsem to opravdu přijmula. To je jedno, že jsem třeba měla strach, ale já jsem ty rozhodnutí udělala. A to prostě bylo moje. Jo, Nikdo mě do toho nenutil. Ve finále to rozhodnutí děláte sami. Když jste někde nespokojení a nešťastní, tak to rozhodnutí vlastně děláte vy sami. A to je jedno, že prostě máte strach, že... Třeba to nezvládnete, nebo tak, ale pořád dáváte souhlas. Můžete říct, bože, já nevím, jak to mám zvládnout, ale přijímám svoji zodpovědnost, prosím, třeba ukaž mi cestu k té lásce. A prostě jít si zatím, ale každý den spoustu lidí prostě vydrží týden, 14 dnů a přestane. Ne. Do té doby, dokud se vám neotevře ta láska. Opravdu. A jak se vám otevře, tak to poznáte. O tom nepochybujete. To víte. To je takový proud světla a začne se vám strašně dařit v životě. A odevzdat i ty svoje touhy, a paradoxně, jak je odevzdáte, tak ten Bůh ví, co vy chcete. Bůh ví, jak vás nakodovali i si vy jste. Tak pokud někdo chce, já nevím, řeknu dům třeba, tak ho prostě mít bude. Ale nesmím na tom odpět, nebo někdo prostě naopak bude mít úplně něco jiného, nehmotného. Někdo prostě bude chtít mít milovaného partnera opravdu oporu třeba vzájemnou, prostě to souznění těch duší. Každý prostě to má jinak někdo, prostě někomu se uzdraví děti, které byly do té doby pořád nemocné. Vysvětlila jsem to dobře? Výborně. Vysvětluješ to tak, že ve mně jako vzrůstá počet otázek. A možná ani ne na tebe, ale na sebe. Víš, kam se chci vrátit? Ano. Do jednoho bodu, který je který jako vnímám, že je důležitý. A to byl bod, kdy popisuješ, jak lidi chodí po seminářích, mm -hmm. vydrží v nějakém navibrování, já tomu říkám spíš jako euforie. Ono se to odehrává tady tohleto v těch, jako řekněme, nižších čakrách po to srdce, tak tak někde těsně po ten solár. Mm -hmm. A pak přijdou domů a opravdu padnou po nějaké Vístě. době zpátky do toho modelu. A já jenom jsem se chtěl k tomu vrátit proto, že ty vlastně říkáš, i to je v pořádku. Nic se neděje. Jen si uvědomte, je co se teďka stalo a uvědomte si, že žádný další seminář pravděpodobně nespůsobí ten obrat. Ten, ten zázrak, ne? Ten zázrak způsobíte vy. Ale já jsem si tímto prošla a došla jsem do bodu, kdy jsem řekla a dost. Je, jestli jsem to teda dobře, ano. ještě jsem tě říct, jestli jsem to uh, dobře navnímal, to, co, to, co říkáš. Mhm. Já jsem došla do bodu, kdy jsem řekla a dost. Já teď zasednu k, k té práci sama. A pokud uh, máme být uh, od, odpuštěno, nebo prostě mám žít v té lásce a ten raj na zemi, tak jak prostě já jsem si to zadala v sobě, že se otevřu uh, lásce, a uh, tak, uh, tak se to prostě stane. Ale já jsem vytrvala tři roky. Tři roky jsem prostě a nedala jsem se. Bylo období, kdy jsem už byla hodně vyčerpaná, ale to opravdu jako začal covid a bylo toho vícero. Samozřejmě ty útoky byly i z toho astrálu, to já jsem tehdy ani jako nevěděla, ale on člověk jde nahoru a když máte nějaký potenciál, jako ta duše, nějakým způsobem jste vyspělí, tak i nějaké ty vytustky z toho astrálu, když ještě třeba neumíte tolik ty ochrany, nebo prostě jste nějak, nějaký den máte, trošku jste unavený, tak ty útoky jsou. S tím jsem se i já setkala, ale přešla jsem přesto, Ale vždycky, mi, vždycky za mnou stály ty bytosti a vždycky jsem věděla, když jsem se o něčem rozhodovala. Věděla jsem, kam má mít, přesně. A viděla jsem tu cestu. I krystaly mi ukazovaly obrazy, takže já jsem přesně věděla a prošla jsem. A je to prostě ta cesta toho srdce, kterou já považuji za nejcelnější. Víš, co mě fascinuje v tomto příběhu? Když jsi popisovala e, tu situaci, jak ti přicházely bytosti mm -hmm. e, říkat, a, a, a upozorňovat tě a posouvat tě vlastně v určitém pohledu. Mm -hmm. e, tak si vlastně říkala, něco ve stylu já na, vlastně na jejich přítomnost jako nečekám. Já ne. jsem ráda, když se něco uděje, oni určitě přijdou, věřím, že přijdou v tu správnou chvíli, ale e, vždycky přijdou a to ještě neznamená, že já nemůžu v mezičase konat. Ne, toto já jsem vůbec nečekala. Já jsem. Uh, naučila jsem se, že já jsem samostatná mm -hmm. a mám svobodu. K té svobodě já jsem vlastně měla, jsem to i tak nějak záměr to v tomto životě, dosáhnout svobody. Uh, a i jako materiální, i ve všech směrech. Což je uh, z nějakého důvodu prostě to takhle. Takhle mělo být. A já vlastně nečekám na to, že přijde někdo mě zachrání, nebo tak, nebo ani nechci nikoho zachraňovat, taky další věc. Já velice miluju všechny lidi, i, i, i třeba že řekneme, jakoby negativní. Je mi to jedno, protože já v nich vnímám ty bloky a ty bolesti, které oni mají. A vím, že jako nejsou negativní, že prostě si neuměnou zpracovat ty svoje bloky, a k tomu já mám úctu a soucit, protože vím, jak těžká cesta může být do toho nitra a ne každý hned. Se dokáže postavit svému strachu a všem svým blokům. Někdy to může být velice těžké. Neříkám, že semináře nejsou dobré. Ano, v určité fázi, někdy, když někdo, některá duše je třeba výš, tak nám ukáže nějaký, nějaký vhled. Ale pozor, neznamená to, že budeme závislí, že tam co týden budeme chodit, nebo každý máme svoji cestu. Já nechci nikoho, hmm. pro někoho třeba to může být cesta, někomu to sepne a řekne, aha, už jsem, je to v pořádku. Já jsem to vnímala takto. Moje cesta byla takováto. Jo, já jsem těm seminářům to vnímal úplně stejně. Mm -hmm. bez, vůbec jsem jako nesměřoval k nějakému závěru v tomhle směru. Jenom je možná zajímavé si uvědomit, že e, pro to svoje vlastní uvědomění v určitý moment nepotřebujeme vůbec nic než sebe. Takže, takže Máme tím, Boha tím, jsou uvnitř smůry. sebe hm. a toho Krista opravdu, takže... A ty světelné bytosti nám přijdou na pomoc. Oni jako vížemí, prostě se chceme posunout dál a oni to poznají. Když ten člověk to uh, jako myslí vážně, opravdu, že se chce posunout, tak uh, oni nám pomohou. Já jsem vždycky přesně věděla, kam mám jít a bylo mi vždycky pomoženo. Přišli mi prostě do života lidi najednou, někdo volal s informací, něco jsem potřebovala nebo tak a prostě takhle to, takhle to prostě šlo a já mám naprostou důvěru v Boha a v sebe. To je důležitý. Člověk musí mít víru v sebe. Já si myslím, že je to často proto, že my nedokážeme přijmout tu svoji sílu. Proto chodíme například na semináře a tak dále, protože my třeba do jisté míry si nevěříme. Máme v sobě tolik těch bloků třeba, že nedokážeme se postavit do té svoji síly, prostě ukotvit se pořádně s tou zemí a zjistit, jaký vůbec mý potenciál máme v sobě, kdo vlastně jsme kam vůbec jako jdeme a co vlastně doopravdy jako chceme. Ne to, že se bojíme to, že nevídeme s penězí nebo jak zaplatíme účty za elektřinu a tak dále, ale prostě něco hlubšího, to, co, to, co nás přesahuje. O tom mluvím. Jo, že toto by měl každý člověk si navnímat v sobě, jít opravdu každý den do sebe. Kolik času my věnujeme v práci jsme od, do, od nevidím do nevidím, a potom nám začne nějaký život. Spoustu lidí je v práci, je tam opravdu jenom kvůli penězům, nechce tam být. A kolik času si denně uděláme my na sebe, abychom se navnímali a zjistili vůbec, kdo jsme a vůbec, jakou hodnotu my tady máme. My se zaprodáváme. Matrix na scéně potom vyplivne a je mu to jedno. Ale Bohu to jedno není. A měli bychom se opravdu obrátit sami do sebe a začít si sebe vážit za tu naši cestu, která ne vždycky, prostě, ne vždycky je zalitá světlem u každého. Jak říkám, je to těžké, je spoustu vlivů, někdo je v nevyhovujícím vztahu, neví, jak z toho vztahu ven, má samozřejmě děti a tak dále. Mám případy třeba, co ženy žijou zbalené v místnosti a prostě já neodejdu kvůli dětem a je to prostě velice špatné. jo nebo prostě opačně i ten muž a tak dále. A jsou to prostě velice silné příběhy a já určitě chovám úctu ke každému člověku, vím prostě, jak je to těžké. Já jsem si tím prošla, ale jsem za tu cestu vděčná. Mě to dalo obrovskou sílu, víru sebe sama a víru opravdu v tu lásku, proto budu opakovat v Boha. A to je úplně to zásadní zcela, protože my jsme světelné bytosti, my pocházíme, my pocházíme z Boha. A dřív nebo později se tam každý stejně navrátí k tomu Bohu, takže ono to všechno směřuje k tomu. Já myslím, že pokud někdo žije tak silný příběh, třeba i diváci, kteří se na nás dívají, nebo divačky, diváci, tak, tak by bylo fajn, kdyby ho sdíleli, kdyby ho našli, jak, jak s tím příběhem vyjít ven. Protože život, pokud budu parafrázovat to, co jsi říkala, žít život zbalený v krabicích ve stejném bytě a jenom čekat na to, až děti jako vyrostou. Na smrt. Nebo Dá se na smrt. říct. Někdo možná, ji čeká prostě na smrt. odpočítá. Možná už se odehrává v tu chvíli, ne? Protože odevzdá tu svoji duši a to je smrt. To je vlastně ta výhra toho Matrixu. Že my odevzdáme tu svoji duši a to je to nejcennější, co my máme. My máme ten život, to je to nejcennější. Tak proč my nesebereme síly? Já nevím, jak to udělám, ale já to prostě zvládnu, ta cesta se mi ukáže a my potřebujeme sebrat všechny svoje síly a opravdu s tím životem něco udělat. Opravdu. A nejenom, že se podívám tady na pořád a pak prostě si půjdu zpátky do toho svého života jako ovce. Ne. My prostě s tím životem potřebujeme něco udělat a otevřít se té lásce a ten život se opravdu změní v té jemnosti, a já jsem dřív byla strašně přísná. Byla jsem vždycky přísná i na sebe, i na okolí. A vyžadovala jsem a vždycky jakoby, tu dokonalost. I v práci jsem byla přísná a jela jsem hodně na výkony a tak. A ta láska mě změnila, že uh, ta síla je i jinde. Mě prostě se ty, ději, ty věci se mi dějí sami, jakoby. mi přichází a já by jenom prostě tvořím. A jde to prostě s takovou lehkostí. A kdyby mi tohle někdo řekl třeba čtyři roky zpět, tak bych se mu vysmála asi. Ale opravdu to světlo na mě udělalo takovou práci, že, a, že to můžu každému doporučit, aby se sebou něco opravdu udělalo. Ale každý den, každý den, aspoň 15 minut, se věnovat sobě, zasednout k té meditaci, zaposlouchat se do toho svého srdce, ten Bůh nám odpoví. Nebo přijdou světelné bytosti, uslyšíme anděla strážného skrze krystaly. Každý tu cestu si najde svoji. Tak jsme to právě slyšeli. Jeden velký gejzer inspirace. A já mám pocit, že i velký happy end na konci. Ani ne tak v hmotě, ale spíše v poznání sebe sama a v prožitku sebe sama. My moc děkujem za, za dnešní děkuju. setkání. A já doufám, že třeba někdy, někde jinde na viděnou. Moc Určitě. děkujeme. Kdo prostě se těší. Mějte se hezky. Naschledanou. yeah mm -hmm.